Nazdar. Čau. Franto, já mám na tebe prosbu. O co jde? Já mám ve středu ráno zkoušku z češtiny, ale mám ranní. Můžeš si se mnou vyměnit směnu? Tuhle středu? Ne, za 14 dní. Počkej, já se mrknu. Jo, v pohodě. Tak s tím můžu počítat? No jasně. Tak moc krát ti děkuju.